Jsem Peky a vítám vás u Splinter Cell Blacklist. Skončili jsme naposled tady, naposled jsem to hrál tu hru na streamu, takže doufám, že jsem to ještě nezapomněl. A v týhle trámy si vůbec nevím, co máme dělat. Můžeme se tady vlastně podívat. Použij sonarové blíže. Tak to je úplně super rada, no, to je pravda. Dobrý, tak paráda, takže jsme to napoprvé posrali hned. To je úplně super. Načítání posledního kontrolního bodu. Nezní jasně, ale že by nám řekl třeba likvidace. Použijte sonarní brýle. Tak, tady jediné, co tím vidíme, těma brýlema, tak vidíme, že můžeme přerušovat ty paprsky. Ty vám myslím, že mám pistoli do řitě. Tak, takže tady to rozstředím a můžu tady projít úplně bez toho. Ale tady se nějak dá vylíst nahoru někam. Kde to je? Tady, ne? Ne, tak tady do prdele jsem něco rozbil teď. To teď je ta místnost, nebo co si je nade mnou. Tady to vypadá, že nikdo není, takže pohodička. Tady můžu v klidu projít. Tak a máme tady... To teď chodí někdo za mnou. Nebo nade mnou. Nade mnou, jest. Takže můžu jít klidně tudy. A tady je to zavřený, ale ne? Ne. Jo, jenže tohle je nějaká místnost úplně na dvě věci, bych řekl. Já můžu se tady zavřít, to je asi tak jediný. To už jsem vlastně na tom streamu tady někde byl, že? To mě viděl, ne? Dobrý. Tak, asi označím tady dva aspoň. Ať mám označení, ať vím, kde se pohybujou. Tak tady je někdo? To tady tenhle. No, tady by mě musel vidět, ty. Zkusíme to postřílet, uvidíme, jak to půjde. Takže máme dva zatím. Budu teda střílet, uvidíme, jak to půjde. Ještě chytrá... A někde, já vím, že někde se tu dalo prostě vyjít nahoru. Tady přesně, ano. Tak, zase si je označíme. Tak, aspoň teda ty tři, ať máme. Já nevím teda, jestli nějaký vylepšení, můžu mít víc těch označovacích bodů. Těch. Uvidíme. Tak, tohle z toho bychom mohli sejmout. Do prdele! To se ani bojím. Tak a už vědí, kde jsem, no, takže... Ale jsou tady snad jenom dva nebo tři, takže jo, oni se to... Takže uvidíme, no. Paráda, takže jeden je mimo. No a já jsem taky mimo. Takže takhle to asi nepůjde, ale ty první dva nebo tři, co to, tak jsem zabil úplně v pohodě, si myslím. Takže myslím si, že by to šlo takhle udělat, uvidíme. Čekajte, dám si tady pistoli. Tak, tenhle se ne v pohodě. Tady si přerušíme ten. A můžeme tady projít. Víte, že tady skoro chodím po slepu. Režim jasně, můžete vybrat, chápu. Tak, jdem tady. Tady jich je kolik ze začátku? Dva do lesu. V tom dolním patře. Jo, proč nejde? Tak, tady už by měl být teda už žádný, nikdo tady není, jo? Dobrý, tak. Teď tady asi nevylezu nahoru, jo. Co děláš? Dobrý, nikdo mě neviděl. Paráda, dalšího máme z krku. A kolik jich tady je? Vypadá to na 4, bych řekl. 4, raz, 2, 3, 4, jo, počítat do 4, se ještě umím. Musíme si nějak označit, ať víme zhruba, ne, 5, na jednu jich tady je. Můžu označit jenom 3.
Proč tady nemůžu jít? Jo, tady je zábradlí, jasně. Tamhle ten... A kde je tady? Prdele práce. Co nějak musím obejít, abych mohl zrušit ten... Tamhle ten na něj můžu vidět už? Ne. Jak je to? Nevím, jak je. Tady to vede... Tady. To prdele práce. To nějak nesestřelím, ale takže... To je úplná blbost, co to? A nevím třeba, proč se nejde plazit, jako jo. To v tomhle v tom případě by bylo úplně nejideálnější. No, ale nevadí. Juchu, ten na mě teď musí vidět úplně nejvíc. Ne, já jsem tady za nějakou bednou, takže v pohodě. To tady chýdí a pořád. Když jsem to tady postřílel, tak pořád tady... Pořád tady jsou, ty. Jo, už vidíme, kam se máme dostat zhruba. Sales. Tak, v pohodě, tohle si to máme, další máme z krku. Tak. Teď si označíme dalšího, tak. Zatím to probíhá naprosto hladce. Vamos ahora, cambio. Nechci... Pojď, pojď, zabije všechny. Super, ještě, že jsem je měl označený. Tak, a už stačí, myslím si, že jenom jeden. Uf, tak to bylo jen tak, tak, teda. Teď vůbec jsem někam běžel. Myslím si, že vyběhne někde tady. Ne, je to pořád tam. A je tam za něčím schovaný. Já si myslím, že... Že tady zase budou ty lasery zasrat. Tak a pojď vylez už, kamaráde. Se bojí normálně, nebo já nevím. Dobré, tak na potřetí jsem ho trefil, no tak. Nedá se. To je toto lebedná paráda. A my se musíme dostat, já nevím ani co to je toto, no uvidíme. Zřejmě tady do toho, no, se musíme dostat sem. Tak. Co to je? Prorazit do ukrytu, jasně, aha. Takže my se hledali nějaký tajný ukryt, to je to označení, jasně. Luxus, tam co bude? Já tam se, tam si úplně v klidu, tyjo, to. Sedí, ne, nic nejí, tyjo. I wanted money, I'd break into a bank. American! The Iranis didn't send you. What does Iran want with you? Perhaps we should address our more immediate problem? Sam, truck's outside. It's a hit squad. They're kicking in the doors. My money's on Cud's force. If you can arrange my safe exit, I promise I can reward you. Every man has his price. I want information. Majid Sadiq. Regrettably, even if I knew this man, I couldn't tell you. My business depends on this rule. Teď jsem sednul úplně stejně jako on. And every rule has its exception. I'll give you Sadiq. Good thinking. Follow me. I built an underground escape tunnel below the mansion. Ne, nechci střílet. Udržte. Mám ho udržet naživu, jo. Doříte, to bude složité. Čekaj, takže... Máme... O, oni mají nějaký ty červený brýle, jo. Na. Tak, podříze jsme ho. Ale, ono se vyjmu normálně. Dojzu, to je. Bože, nemám zbraň, vydrž, jsi na mě moc rychle. Tak, vezmeme si tuhle tu zbraň. Bude se třeba rychle, ježišmarja. Já se tady vůbec neorientuju, nevím, jestli je to tím Xboxem, že je to tak tmavý. Stay calm. Ej, to poděl, zase. Proč nemůžu?
No a proč je to... Dohaj zlu, to vůbec není dobrý tohle. Já mám že ho chránit. A... To víme jaký červený braille, úplně halus. A hlavně tenhle zaměřovač úplně na prd, no ale tak... Co se rád dělat, musím si to změnit. Dobrý, hetka jak si nyní, co dál? To ty teď hrajou CDčko, to je úplně hrozný. Bohužel, ale je dobrý, že je vidět přes ty brýle, jak jim svítějí ty brýle, tak to. Tak. Můžu střílet i přes ten kouř. To byla taková přestřelka, OK, no, kam jdeme teď jako. Kam do podzemí. Nějaký sklepení. Co tady jako, co tady? Kámo. Nějaký bourák tady bude, no. Give me options. Option. The river's your only one. I see a boat at Nuri's private dock. Čumě teď ho zastřelí. Tam vejde, já to musím někdo večit. No, if I get shot, it won't be in the back. Pojď, sklouzni se, udržte ruku, posili v přípel. Máme ho do výsledu, doku tím pádem ho máme ochránit a teda, máme na to jenom 32 nábu. To už jsem zdravý, jak to provedem, ale budíš doky je nějakým tam tím směrem. Podle mě tady už není nikde budou čekat a zastřelej ho. A já skočím tady do vody. Nechápu, proč drží tu pistoli, když v ní nemáme náboje, ale OK. Koukneme se. Nic, tady se podlomí lávka, ne, už to vidím. Hej, tamhle motorka, tyjo. Paráda, paráda. Tak. 120 metrů jenom. Tyjo, tamhle nějaký šašoun je. To sejmem hned. Co to je? Znamená, že úplně získáte příšku ke svým zařízením a speciálním zbraním. To máme jako jenom dvě ty, jo. Ježišmarja, hej, cože? Jak mě můžeš vidět, duzitě? Och, cítí. Já vůbec nevím, kam si mám dojít, tyjo, do nějakého doku, ten je kde, proboha. Tudy? Asi těžko, tam mám jít tamhle přes tu lávku. Hej, jak se dostanu na lávku? Tady tudy, ne? Hej, jak je tma, tak nic nevidím. Tady? To je debilní. Tamhle tudy. Ach, můj bože. Víš co, oni vidějte, jo, a já nevím, ale tak oni mají asi taky nějaký ty noční brýle, takže to je jasný. Přepnem si zpátky na sonar, ou, tady je. Tady ho máme, našeho uličníka. Je, hned upad, paráda. Tam máme dalšího. To nesejím na takovou dálku, si myslím. Dobrý. Pohoda, pohoda. Pomaličku, potichoučku. Tak nám projede ten sonar, nic. Sedím, že v tom člunu bude nějaká nálož, mě to prostě takhle hladce to jít nemůže. Kudy mám jít? Tudy. To jako to budu řídit tato, ne. Tam je nějaký asi člun. Pomác! Rychle do člunu. Dělej! Počkej, cože? To je nějaký poděl, ty. Co mám dělat? Prosím, nezabíjejte mě. Ty, jak jsem down hned, ty svině. Opět hustě, jak mají červený ty brýle. Tak pojď, viď, pojď, ať je same. Paráda. Mám prvního. Tak. Co dál už? Mám úkolem jenom přežít, já teda nevím, asi se to jakože buklo nebo.
ty vole, nevím, jakože on sedí na tom rantu tý lodi nebo co. Ach můj bože. To není možný. Máme přežít, no ale jakože, co tady mám přežívat, nebo co, jaká je mám zabít, nebo co? Dobrá, no, tak tady ty zabiju, vylezu na střechu. Oba dva sejmu, raz, dva. Sám je blížíš, jak to by můžu všichni jim jednot. No do prda. Tyjo, těch jich je. Hajzlové. No do, ne, ještě máme jeden zásobník, takže pohoda. Jak vůbec nevěděj, ne? Hlavně, že máte, vole, super. No do prdele, to je špatný. Hej kámo, a ty bys jako mohl ty vole něco začít dělat, to jo tady. No, pojď k tomu sudu, frajere. Jo, vůbec nic mi to neudělalo, dobrý je, paráda. Jo, najednou vylez to čnu, no. Bože. Co to dělá, ty vole? To bylo dost zvuklý, ty vole, on seděl úplně venku, ty vole. In retrospect, a poor one. Ah! I want names. Here. This file contains the names and passport numbers of all the operatives I sent Sadiq. Grim, I'm sending you a file from Nuri's phone. Verify it for me. Copy. We don't have time. You expect me just to trust you? Sam, you've got to move. They're almost on top of us. Yeah, sure sounds like it, doesn't it? Nuri's file checks out. Get out of there. Hustě, jak má ty růžový hodinky. Takže dostali jsme 10 Gček a já si myslím, že bych chtěl udělat tak, že každý díl jednu misi, ale bohužel se nám to povedlo tak, že to uděláme vždycky misi a že dokončíme misi a uděláme ještě půlku mise. Takže já dneska bych to, je to 17 minut, takže je to docela dlouhý si myslím, a dneska pro dnešek bych to utnul a udělal bych pak zítra bych udělal celou misi třeba. Takže počkáme, až nám tady dojedou body. Myslím si, že budu mít nejvíc za toho Pantera, no, takže tak to je dobrý, takový ten tichý styl. Mezi tichým a tím, no. Co mezi. Takže já se pro dnešek s vámi loučím a zatím ahoj.